Čo teraz ideme robiť? No, teraz ideme robiť. Co tady se připravuje? Ideme spievať. Babi, jak se těšíš na svoji oslavu? Dobre, Ja? no, spokojná. Mám dobrú rodinu. Ahoj, třeba to je Max oslavy a chybí mi úvod. Naštěstí mi zkušený influencer poradil, že si mám natočit něco doma v pokojíčku, takže tady jsem. Je to plný smíchu, slz, blbých obličejů a taky hry na klavír, takže doufám, že se vám to bude líbit. Je to trošku další, než jsem měla v plánu, ale to nevadí. Aspoň si to víc užijete. No, nebudu to okecávat a jdem na to. Už natáčím. Dneska se tady ukážeme program. Musíš jít dál. Program je velmi zajímavý. Je na něm jak kameramanka, tak všichni ostatní. Filip má 2 vystoupení, takže je vlastně speciální přídavek, protože 2 vystoupení mám jenom já a já. Tak něco řekni aspoň, ne? Řekni něco dramatického. Něco dramatického. Jak se cítíš ohledně oslavy? Babi, jak se těšíš na svoji oslavu? No, dobre, Ja? no, spokojná. Mám dobrú rodinu, co mi pomohli všetko usporiadať. Pozdrav do videa. A pro koho? Koho mám pozdravit? Nevím koho. To je pro tebe, nebo pro babičku, nebo To bude potom v editu se stříhaný. Takže, babi, pozri sa, čo pre teba robíme raz za 80 rokov. Aby náhodou nezapomněla, že je 83. A babi, za 10 rokov zase. A za ďalších 10 zase. Ti pozdrav. Ahoj. To bylo dobré. Pozdrav do videa. Ahoj, babi! Pozdrav do videa. Čo? Pozdrav do videa. Ja nerozumiem, to máte. Je z vás dosť. No, že jeden nechce, pani sú ostatní, ne? Tady to už je Ti místo. popiš nám, co děláš. Patriku, co ty děláš? Teď zrovna ten připravuju koncert. No. Pokračuj. Připravuji koncert pro naši milovanou babičku. Doufám, že se to povede. Podíváme se, kdo je tady. Filip, pověz nám něco. Pověz nám něco. Můžeš. Tak ty nám něco pověz. Jdu trénovat. Jdu trénovat. On to natáčí, že? No jasně. Ne, já se teď dívám na film asi jako to. Dělá behind the scenes, ne? Děláš vlog jak já. Vidíte se na kanál Kirta. Perfektně nachystanou oslavu. Tady je kameraman. No jasně. Ty si taky vezmeš takhle. Mami, koukej, tady jsme pomalovali zeď. To pěkné mi povedz. Máte rada. Pozdrav do videa. Ahoj. Řekni, jak se cítíš ohledně oslavy. Dobře se cítím. Jak se cítíš ohledně oslavy? Stejná otázka. Musíme zvládnout koncert, takže jsem velmi nervózní. Čo teraz ideme robiť? No, teraz ideme robiť. Co tady se připravuje? Ideme spievať. Neznám. Nech máš svoj deň
Amčo, ty máš něco? Amčo, jo, ty točíš, tak toč, nebo pojď. Poď všetky. Ami, poď. Tak, na zdravie. Tak. Na zdravíčko. Si budeme čukať, ne? Co je to sálu? No, okolici. Točíš nebo fotíš? Ďaleko. Budem dojedať turistku. Co to je? Zapal ty čísla. Ty čísla a potom tohle. To bude ohňostroj. Ale však baba by bola vidno. Však je. Nie, radšej to otoč a potom to zapáj. Hej. Ty pak už to bude to hovořit. Presne. A začni od tej tu. Vicky, keby si mala dať A jak to mám zapaliť? A budeš, nechceš tu? Možno, hej. Jaká? Želázna? Jste šílený? Jo. Aha, prskávky, hej. Také na to ešte nemala dávo. Fotíš. Postavte. Babo, fúkaj. Nie, však počkaj, vyber to najprv. Horúce to je, hej. Do spodu. Si musíš. Babo, fúknuť musíš. Želanie, babo. Hej, na čo si želaj? A sfúkni. Neútor na hlas. Další 80. Idem si podúmať, hej. Hej, a fúkaj. Podumaj a fúkaj. A nezabudni. Ještě jednou 80. A jak si to Na babičku. Zde pomoct. Mastřím na babičku. Blíž k té dortu. No, tak fúkaj. No dobre. Peťo, tam sú... Ale Nič, ja vidím, že to by bolo toto. Šla si do krýva. No, mali pokračuješ. Čakaj, motaj. Babo, že gocha pták, nemôžeš to... Treba mi obrúcov. Kamalka, to čo ti zase Marina napadla? Vidí vonku. A poď sem, nech ti to vysvetlím, Gazda. Teď už stačí. No jak to mám rezať? Tak to odkroj a potom to tak prekroj ešte a potom tak. Počkej, to takhle asi. Hej, že hosky normálne. Budú popraská čokoláda, ale to nevadí. Nebudem teraz mačať z nože. Amalka, chceš to? No, iba tu boli pri nože. Ďalšie. Skoro som mal mačiť. Neďaj, tak sa to pojede, čo? Trošku stredne, bo tak si nepasuje. To mi dej. No prvý diel Slavinky nestane. Aká? Dobrá, výborná. Ale jaká hrubá čokoláda na vrchu. Želať. Ale aj poďakovať za tvoju dobrotu, úsmev a objatia. A pretože vieme, ako veľmi rada máš hudbu, pripravili sme si pre teba ešte jeden malý darček. Krátky klavírny koncert venovaný len tebe. Nech sa tóny, ktoré zaznejú, stanú poďakovaním za všetky krásne chvíle, ktoré si nám darovala. Tak sa pohodlne presuňte do druhej izby. Tam malo byť usadte. Tak sa presuňte prosím do druhej izby, do koncertnej sály a vypočujte si, čo sme si pre vás pripravili. Hlavný koncert B-dur. Nie, babka. Daj lápku. Tak, dobrá práca. Tak, tady šefujeme, manažeři. Príspevkom. No, Peťo, otvoř. Nie sú to najposlušné detičky v škole. Učiteľka.
To ja mám ako doprovod. To ty jsi ten doprovod, stati. Tak. Jak já to mám natočit? Spasené ruky. Babo, jeszcze się nie widziała twojego zacierat. Premiéra. Ručatka, hej, No, ja to mám doprovodom, no. Dobre. Just dive right in, follow my lead, 'cause we were just kids when we fell in love, not knowing what it was. How will I tell you this time? Just kiss me slow. Stronger than anyone I know. She's just my dreams. I hope that someday I'll share a home. 'Cause we were just kids when we fell in love, not knowing what it was. And then your eyes closed.
Aj ty budeš. No, počúvame. Teraz, daj minút. Špívajte. Čo? Hej. Ako, To tam nikto nezná. Tak ty špívaj. Hoci čo máme spievať? Ty spívaš. Ovčaky Ty štveráky. spívaš, ne? No, špívajte. Ami, ty to vieš, nie? Ja toto neznám. Ovčaky, štveráky. No. Ja to poznám. Ja to poznám. Patriku, spívaj. Ne. Jo, ja Tvoje nebudem. vystúpenie, daj. Máš A Jamalka to vie zahrať. Ja som to hrala na hudobnej. Tak zaspievaj. Ja som to mala. Tak zaspievaš, hej? Ona znala noty, ne? Bezslovne. Tak moment, já si to najdu na mobilu. Ešte raz. A mne poví, že nemám dať na javo, keď sa panujem. Toto slyšeli hluchej. No ešte raz. Ja už zabudla. Ovčáci, štveráci, vy ste... To už nepůjde. Ešte raz. Jamalka, to je pre teba pesnička, ktorú môžeš sa učiť. No. Ovčáci, štveráci, vy ste naši víčku, idem sú šošovíčku, vypásy. To je lež, jako ješ, nebyla to víčka, ani šošovíčka, byl oves. No, super. Konec. A pošli mi to videa nějaké. Pošli. Zdravím. A ťukni tak. Foťáko. Běž úplně tak blízko k té dortě. Úplně blízko. A potom oddalu. Aby tam byl jenom dort. Ještě blíž. A to už neostří. Ne? Tak jak Mirko povedala, ne? Že cigán, že jedno hozine sebe čipsy, Bez dobře rozmaže. čokoládu, či dá si také a Mirka mu drží, že a dáže mne? No, vybral som posačku.
Či nesimuluješ, aby sme sa presvedčili? A my si? Hej, máš? rada. No, tak asi hej, no tak sme ťa nevideli od leta. Tu je káva, Daj mi polský pivo, víno. lebičky. No a tak, a babička tu. Pozeraj, tam je. Ahoj. To povie, viete, Škoda, že si neprišiel, aspoň by si nám zahral. Kývaj. No ahoj Tomášovi. Á, No, Poznávala. poznali ho. daj aj. No, super. Teraz nepoďme. A až teraz, že začal sa učiť nové A skladby. to je iná technológia varenia. Toto je zavarí smrť. Hej, ja také pripadajú. No neplákajú, znáša. Moja vodička? S Nepláka. ňou nehráte. Moja vodička? No, už nič. No to tam dáme. Chceš speli do jedlo, treba to jedlo? Patrik. No. Co děláš, Patriku? Co si myslíš o sobě? Bude hrát. Co pak jste dělali společně v koupelně? Ty už peluješ? Peluješ? Hello guys, in this video I will show how to feed So, start by Nego to picking some meat. Press the water. That's step 0, okay? Okay. Now he needs to let me start big and then big meat. He loves big meat, okay? Robíš si mu jedlo, že nech sa Dělej video, ne? So now Hanky, dělej video do školy. very hungry, so he needs Ty si dá video do školy. Dělej video do školy. Zaserieš košelu. the rest. Second step is everything else, okay? So he has big meat in his mouth and now he needs the rest. No? Kartoffel, potatoes. Gekochte Kartoffel is potatoes. We like knedle with this. Okay. You know knedle, yeah. Make knedle. You like? Yeah, it's very good. Good. They sold it directly in IKEA. Just in IKEA. Doufám, že jste si to užili, já jo. Jsem ráda, že jste mě nechali to sestříhat a tak. Mám pro vás ještě moje překvapko, takže jsem ráda, že jste se to podívali. A ahoj. Sweetness.
Aha.